さあ、焼くぞ。ふん、ほ、ほ、ほなずだるりとなかし、あびててうだるしをアンボクシング。Mám tady pro vás další balíček a zase absolutně netuším, co v něm bude, takže pojďme se na to podívat. Každopádně, než se na to podíváme, děkuji vám za sdílení tohoto videa, mega moc to pomáhá. A pokud už jste sdíleli, napište do komentářů Nakaši, Kakaši, Naruto vynáší. Třeba. Dobře. Každopádně, děkuji za sdílení, děkuji za lajky, děkuji za komenty, pokud máte cokoliv co dodat k tomuhle videu. No a pojďme se pustit do rozbalování. Ačkoliv jsem se dneska chtěl pustit do nějaký challenge a otevřít tenhle ten balíček zase něčím velice zajímavým, tak tenhle ten je tak pečlivě zalepený, že kdybych to chtěl otevřít něčím, co není ani zdaleka ostrý, tak nevím, jestli by se to úplně setkalo s úspěchem. Každopádně, pojďme se do toho dostat alespoň nožem. Pak je to brutálně dobře zabalený. A uvidíme. Má to velikost takovou, že by to mohlo být naprosto cokoliv. Může to být rozebraná primárka, může to být nějaká pistole sekundárka, může to být dokonce kus akvárka. Nevím, netuším. Absolutně nevím, co tady od toho čekat. Každopádně jednu věc teda vím, že tady čouhá hlaveň. Šmaja to, jak bylo pečlivě zabalený tenhle ten balík. Každopádně mám to rozbalené a pojďme se teda podívat, co je uvnitř. Já to takhle schválně zkusím nechat tady, abyste neviděli, neměli spoiler a hnedka jak to otevřu, co je uvnitř. Oh, je krabice. Dobře, tak tady to vypadá na spoustu věcí. A vypadá to, že je tady i dokonce airsoftka, což je vždycky velice pozitivní, ale pojďme začít. Tady. Kuličky, 0,25, výborně, 0,25 se vždycky hodí, je to, troufal bych si říct, nejpoužívanější váha kuliček. Můžete mi napsat do komentářů, kterou váhu kuliček používáte vy. No a co je tady dále? Pak je tady Top Arms V3 Lipo Life Smart Charger. Skvělá věc, určitě doporučuju vždycky používat nějaký Smart Charger nebo Balance Charger nad těma klasickýma, co dostanete v balení s airsoftkou. Nejsou ideální a může se stát v extrémním případě, že vám to třeba zničí baterku nebo dokonce zapálí tu baterku a vodní třeba chytne barák. Rozhodně nechcete vyhořet, protože jste špatně nabili svoji baterku. Takže doporučuju chytrý nabíječky na baterky. Říkám to v každém videu, ale rád to zopakuju. Tak, co tady máme dále? Pak tady máme zásobník. Tohle to vypadá jako klasický AK-čkovej zásobník. 7,62x39, jo? Takže tohle to je AK-čkovej zásobník. A nevím teda kapacitu, ale není tady jeden, jsou tady dva, a pozor, nejen dva, jsou tady tři, a pozor, Horste, pokud zavoláte do 5 minut, tak dokonce dostanete 4. Je to tak, vážní přátelé, 4 AKčkový zásobníky, AKčkový zásobníky, mega nice, AKčkový zásobníků není nikdy dost, zvlášť a ideálně, pokud používáte AKčko. Dobrá. A pak je tady spoustu věcí. Tak za A, tenhle ten kompenzátor na hlaveň. Nice. Ne, je tady víceméně rozebraná airsoftka. Já se snažím tak nějak přijít na to, co je to za airsoftku. Máme tady ještě 1200 mAh, 11,1 V DIN's konektorovou baterii. Velice nice. A to, že je to nadátovaný na DIMS, mě docela nabíjí optimismem, protože to by mohlo znamenat, že tohle je taky nadátovaný na DIMS a vypadá to, že ano. Nice. Já nevím, já prakticky jako nevím, protože nevím, kde začít. No rozhodně viděli jsme už tu hlaveň a tahle je poměrně docela dost dlouhá. Okay. Pak tady máme tohle a odborníci na AKčka už asi budou vědět, který typ tohle to je. Možná ne, možná jo. Tady. OK, to jsem tam položil zpátky, nebo to je další? Dobře, asi jsem to tam položil zpátky. Pak tady máme vnější hlaveň. OK. Pak tady máme. Dobře. Kryt. Zadní. A pak tady máme.
tělo samotné zbraní. Ne, vážení přátelé, toto není pistole, ačkoliv by to tak mohlo na první pohled vypadat. Tohle to, jak se to otevírá, tak je tělo pušky, útočné pušky, a ano, jedná se o AKčko. A v tomhle tom případě, ty brďo, ono to má, mrkejte na to, tady nám to svítí hezky a analyzovaně modře. Koukám, že je tady ten konektor na DIN a je tady dokonce i pojistka. Velice nice, takže tohle to je hezky upravená zbraň. Takže máme vyměněnou hopovou komoru na tuhle tu analyzovanou. A vypadá to, že se bude jednat o AK-74. U, nebo S, nebo nevím, v těchto těch verzích se zatím moc nevyznám, můžete mi poradit, můžete mi dát vědět. Každopádně, pojďme položit to tělo, ještě je tady pár kousků. Hrozně se mi líbí tohleto. Tady ta mřížka, vypadá mega fajn. Máme tady i grip, takže skvělý. A pak tady je ještě tohleto. To zatím nevím, kam patří, nejspíš někam dopředu. A pár šroubků, matiček, ne, matičky to nejsou. Je tady jeden šroubek, jeden čep a jedna nějaká vložka. Ta bude asi na hlavě. Tak a potom poslední věc je tady tenhle ten EOTech holo kolimátor, který postrádá baterku, předpokládám. Takže nice. Tyhle ty se mi obecně hrozně líbí, ten jejich tvar. Takovýhle ještě nemám, takže jsem mega nadšený. Já většinou totiž mívám... Mám to tady někde po ruce? Ne. No prostě jiný typ, který vypadá trošku jinak, je takový trošku větší. Tohleto je něco, co budete třeba hodně vidět ve filmech. Takže tohle se mi hrozně moc líbil. A tak jsou tady, pak je tady molitan a buráky. Já teda teď to jíst nebudu. Ale prozatím je to všechno, takže fajn. Bohužel, co se YouTube týče, tak nemůžu vám ukázat, jak skládám zbraň, protože žlutý dolar. Ale já to jdu složit a pak se s váma uvidím. Tak jo, vážení přátelé, mám to složené a mrkejte na to. Celé své kráse je to AK-74 U nebo S. Popravdě se nevyznám v těchto verzích, ale kdybyste věděli, která z nich to je, tak když tak dejte vědět do komentářů, rád se nechám poučit. Vypadá to docela podobně jako tahle verze od mýho kámoše Dominika. Každopádně tady tím railem a vším možným je taková taktičtější, takže velice fajn. Navíc tahle je nadrátovaná na DINS, takže bude mít trošičku větší výkon toho motorku, protože tam pouštíte větší voltáž. Ten EOTech se mi na tom hrozně líbí. A co se mi ještě mega líbí, tak je výklopná tady ta krytka. Ono je to tady totiž na pantu a celý to potom takhle zvednete a vyklopíte. Tak, já doufám, že to tam teďko zavřu a neuštípnu si nějaký drát. Každopádně, obecně, moment, tak, mám to dohromady. Obecně velice, ale velice krásná zbraň, za mě taková. Taková jako hezky taktická. Ten grip k tomu hezky sedí a oceňuju, že je tady spodní lišta, takže si na to můžete nějaký grip dát. Dokonce jedna lišta je i tady, nevím, jestli to bude dobře vidět, každopádně tady takovýhle malý úsek na nějakou svítilnu či cokoliv jinýho, takže to je taky super. No a jinak, co víc k tomu říct, moc se mi líbí. Super je, že k tomu jsou čtyři zásobníky. Ty zásobníky navíc jsem si všimnul, že mají ještě takovýhle čumprlík, moment. Já ho ukážu, tady. A to potom je super, protože ono to dál zatlačí kuličky do hopové komory. Což je velice fajn, protože většinou, když máte normální zásobník, který to nemá, tak když ho vyndáte, tak vám z toho třeba 4 kuličky vypadnou. Tady vypadnou třeba jenom tak 2. No, takže 50% lepší. Takže tak. Každopádně, vypadá velice fajnově. Pojďme do něj zkusit dát kuličky. Vyzkoušíme, jak střílí. OK, máme nabito, pojďme to tam dát. Tak. A vyzkoušet, jestli střílí. Pojďme tam dát semi verzi. Tak. A jinak trošku jsem šteloval i hop, nemám to naštelovaný tak, aby to lítalo úplně skvěle, to ne, ale vypadávaly mi z toho kuličky, takže já jsem to jen trošku sešteloval. Uvidíme, jestli to bude vůbec střílet. Každopádně, pojďme to zkusit. Jo, tak teď to vyloženě jenom tak flušou, takže já ten hop zase trošičku povolím. Tak, a... Teď už to střílí, OK.
Dobrá, vypadá to, že střílí velice fajnově. Pojďme ale to prohnat chronografem, aby jsme zjistili, jak hezky střílí. Tak jo, čerstvá várka, kuliček. Pojďme napřed zkusit semi. Tak. První střela je 238 fps na 0,52 joulu. Pojďme vyzkoušet další. Jak by z toho opravdu vypadaly kuličky, vypadá to, že jsem tam možná dal špatně hopovou gumičku nebo cokoliv. Bude to takový přibližný, to měření toho chronografu. Ale uvidíme. Tak, 246. Pojďme z toho dostat větší hodnotu. Tak největší hodnota, kterou jsem dostal, bylo 251, ale když jsem to tady testoval, tak jsem z toho dostal 280 plus minus, takže já to jdu zkusit ještě trošku poštelovat. Tak já znovu jsem to rozebral, na to tam celý znova trošku to pošteloval a mělo by to teďko fungovat, takže pojďme vyzkoušet, jak to střílí. Tak, máme tady 352 fps na 1,15 joule s 0,2 kuličkama. Tak, co dále tady máme? Ta druhá střela? Nic. 353 355 na 1,17 joule. OK. Takže jako velice, velice pěkný. S tím hopem si potom můžu ještě trošku pohrát, ale myslím si, že to teďko funguje velice fajnově. Takže velice, ale velice fajn. Pojďme ale vyzkoušet, jakou to má kadenci, protože to nás taky samozřejmě bude zajímat. Dáme tam full auto a... Čeká. Oh. Došla baterka. Samozřejmě tam tu původní, co k tomu byla, takže nebyla. Asi až tak moc nabitá a samozřejmě lipolku nebudeme přemáhat, takže teď je ta správná doba ji vyjmout. Každopádně, aspoň na ukázku si myslím, že to mohlo stačit, tenhle ten samopal bude potřebovat ještě trošku péče, kterou mu samozřejmě rád dám, ale jinak za mě velice, ale velice krásná zbraň. Jenom takový dodatek, když už nám tady se vybila baterka, lipolka, pokud by se vám někdy stalo tohlesto, že už to začne škytat, u normálních tamiových NEMHček nebo Nickel Fed Me nebo obecně u baterek, které nejsou lipolky, tak to nevadí. Ty můžete vyždímat víceméně skoro až do konce, ale u lipolek, jakmile vám to začne takhle trošku škytat, tak je nejlepší prostě vyndat baterku, dát třeba jinou, ale nepřemáhat ji, nevybíjet ji do konce, protože tu baterku ničí. Takže jenom takovej dodatek. Za mě krásný AKčko, AK-74, krásný přírůstek do mojí sbírky a určitě s ním mám ještě velký plány, takže tak, 4 zásobníky k tomu, naprosto skvělý, nevím kapacitu těchto zásobníků bohužel, ale minimálně mít 4 zásobníky je vždycky naprosto super. No a s váma se už pro dnešek rozloučím, doufám, že jste si užili unboxing, samozřejmě budu rád, když mi napíšete, který že vlastně typ AKčka to je, no a já se s váma uvidím zase někdy příště, mějte se krásně a čau čau.